Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde dneska výjimečně nebudeme rozebírat žádnou knížku, spisovatele ani filozofický směr. A namísto toho vám budu chtít něco málo povyprávět o problému, který nejspíš většina z vás ani pořádně nezaregistrovala. A sice, že 17. října proběhla už druhá stávka vysokoškolských pedagogů z humanitních a společenských oborů. A nezaznamenalo se to nejspíš proto, že jak teď zrovna zuří dvě války, v okolních zemích se řeší volby a naše vláda je doslova na spadnutí, tak prostě na těch zpravodajských webech stávka nedostala skoro žádný prostor. Vláda navíc na svých sociálních sítích předstírá, co může, že ta situace vůbec neexistuje. A já dneska nechci kdo jak rozebírat důvody, proč stávkujeme. Jednoduše řečeno, dostáváme směšně nízké platy a nikdo s tím nehodlá nic dělat. Ale to je, já prostě politice nerozumím a ekonomice vůbec nerozumím, takže bych stejně nebyl schopný pořádně argumentovat. Chce, no, chci ale něco říct o tom, jaký vůbec mají humanitní obory smysl proč se vyplatí do nich investovat, alespoň do té míry, aby se učitele nemuseli pořizovat druhé zaměstnání a hlavně se pokusím vyvrátit různé mýty, kterých jsou internety plné. A aby mě nikdo nemohl obvinovat, že za jenom v tom svém postmodernistickém stylu převracím slova, tak jsem si dnes zcela výjimečně připravil s holkem solidní podklady, tedy studie a tvrdá data a budu ty všechny statistiky citovat z paměti a vůbec se před sebou nemám vypsané na čtečce. A co mě k natočení videa na tohle téma vlastně přivedlo? No my jsme v Olomouci v rámci té stávky měli ve školní aule setkání studentů i učitelů a probíhala tam jakási veřejná diskuze, brainstorming, jak říkáme my češtináři, o tom, jak bychom měli dál postupovat. Tedy jak tlačit na politiky, ale také jak přesvědčovat veřejnost. No a jak to tak chodí, tak celá ta akce byla dost k ničemu. Postupně se to zvrhlo v to, že jednotliví řečníci vykládali své životní příběhy, namísto toho, aby nějak konstruktivně plánovali. Nicméně úplně na závěr promluvil jeden pan profesor, který mimo jiné řekl, že musíme pochopit, že s těmi lidmi nahoře se vůbec nedá jednat, protože námi, jakožto učiteli z filozofických škol, tak oni námi pohrdají. A to podle mě není pravda. Jako předseda vlády Fiala je politolog, minister školství Beck je muzikolog, ministrině pro vědu a výzkum Helena Langšádlová, tak ta je nejlepší úplně, absolvovala politologii na Vysoké škole politických a společenských věd v Kolíně. Jsem ani nevěděl, že v Kolíně je nějaká vysoká škola. Ale očividně vláda je plná lidí s humanitním vzděláním. V některých případech navíc asi dost mizerným. A jakkoliv o těchto lidech nemám kdo ví jak vysoké mínění o politicích, tak si nemyslím, že by to bylo až takový magoři, aby pohrdali lidmi ze svých vlastních oborů. Takže podle mě není problém v tom, že by námi pohrdali politici. Problém je ten, že námi pohrdá většina běžných lidí. A politici prostě dělají to, co politici dělali vždycky. A vždycky to budou dělat. Tedy prostě neříkají lidem to, co chtějí lidi slyšet. No a kde jinde by měli šetřit, než zrovna na oboru, který prostě většina společnosti považuje za zbytečný. No, ale co se tak člověk dozví, když si prochází různé diskuze těch zmiňovaných obyčejných lidí té veřejnosti na sociálních sítích či v komentářích pod články na spravodajských webech? No, já jsem si ty argumenty, já jsem si udělal výzkum, vypsal jsem si to a rozdělil jsem si to do několika kategorií a ty se teďka společně můžeme projít. A začnu tím asi nejrozšířenějším mýtem, který je zároveň nejsnáze vyvratitelný. A sice, že absolventi humanitních oborů po dokončení studia nenajdou uplatnění. Případně, že nenajdou uplatnění v oboru. No, tady si dosaďte milion a jeden vtip na téma filozofa obsluhujícího v McDonaldu. S tím, že po tomhle argumentu následuje doplnění, že nepotřebujeme řemeslníky, lékaře, strojaře a ne filozofy. Že? No a s tím, že potřebujeme lékaře a strojaře, asi nebudu moc polemizovat, jasně. Ale já jakožto učitel jazyka a literatury nemůžu za to, že mladí lidi nechtějí studovat náročné obory, na které pak navážou ještě náročnější prací. To je opět chyba politiku, že nedokáží tyhle obory dostatečně propagovat. No, nicméně pokud jde o ty řemeslníky a o argument, že máme radši děti posílat na a ne na gymnázie, ze kterých pak vede logicky vlastně jediná cesta na univerzity nebo k městské policii. Ale pravda prostě je, že absolventi učňovských oborů tvoří zdaleka největší podíl mezi nezaměstnanými. Pokud chcete přesná čísla, nezaměstnaných učňů je 7%, strašně hodně. V Ústeckém kraji dokonce 11%, zatímco nezaměstnaných absolventů gymnází, ergo vysokoškoláků, je 1,8%. No a proč to také? je? ono v tuhle chvíli může být, dejme tomu, nedostatek elektrikářů. No, ale za pět let už to tak třeba nebude. A co potom můžou ti vyučení elektrikáři dělat, když už nějakým neposkytnou že, dostatečnou základní výbavu na život v dnešní době. To znamená, nenaučí je cizí jazyk, nenaučí je pořádně ani češtinu, A takže pak mají životopisy plné hrubek nebo podivných stylistických formulací, což je první krok k tomu, aby je potenciální zaměstnavatel ani nepozval na pohovor, protože by je zaměstnal. Takže prostě, dejme tomu, elektrikář v situaci, kdy není poptávka po elektrikářích, tak on si práci mimo obor nenajde. Respektive najde, ale na vyloženě neodborných a extrémně špatně placených dělnických pozicích. No oproti tomu, když všeobecné vzdělání máte, tak prostě solidní práce najdete. A to tež pak platí i pro humanitní obory. Ono samozřejmě, že když absolvujete, dejme tomu, filozofii v kombinaci s latinou a řečtinou, tak ano, nejspíš práci v oboru nenajdete. Tam fakt vám nezbývá nic jiného, než jít učit latinu nebo filozofii. No ale máte tak solidní základ všech možných kompetencí, že pro vás není žádný problém najít si vlastně jakoukoliv práci toho kancelářského nebo korporátního typu. Tam se od vás vždycky vyžaduje to samé. Znalost jazyku, schopnost jednat se zákazníky, organizovat různě týmy, propagovat firmu, umět zacházet s kancelářským softwarem. Otevřete si libovolnou stránku s nabídkou pracovních pozic. A co tam najdete? Jasně, poptávku po kuchařích a obsluze soustruhu, což ale nikdo nechce dělat. Ale jinak jsou to prostě většinou přesně takové pozice, kde se od vás vyžaduje to, co jsem teďka jmenoval. Že jo? Jazyky a především ty takzvané soft skills. Že jo? Jednání se zákazníky, organizování týmů, jada jada. Takže najít práci jo, nemají žádný problém dokonce ani absolventi těch humanitních oborů, které zní velice jako nezaměstnatelně. Jo? To je to filozofie nebo politologie nebo cokoliv. No, zároveň ale filozofická fakulta se jmenuje filozofická spíš kvůli tradici. Samotné studium filozofie tvoří jenom její téměř zanedbatelnou část, bohužel, řekl bych. Jo? Ale které katedry jsou zdaleka největší? Jo. V první řadě jsou vždycky nejvíc natřískané katedry psychologie, žurnalistiky a filologické katedry. Filologické to znamená katedry, kde se vyučují jazyky a národní literatury. A jak je to s na těchto největších oborech, si doufám dokážete představit. Pokud jde o psychologii, tak těch je prostě zásadně zásadní nedostatek dneska. To se začíná projevovat i v každodenním životě. Když se hned dneska psychologa, kor dětského psychologa, to je skoro nemožné. S ohledem na to, jak rostou čísla dětí diagnostikovaných s ADHD a s autismem a s dalšími poruchami, tak to prostě závání průšvihem, nedostatek psychologů. A co tam máme dál? Druhý největší obor je tradiční žurnalistika. A jakkoliv já osobně teda většinou lidi, když se mě na to ptají, tak je od studia žurnalistiky odrazuju, Jakožto vyštudovaný novinář, protože mi přijde, že je to spíš řemeslo než vysokoškolský obor. A pokud chcete dělat novináře, tak hlavně potřebujete znát obor, o kterém budete psát. Samotné žurnalistické psání se pak naučíte v podstatě v rámci nějakého víkendového kurzu. Ale i tak, když se vezmete, jakým tempem roste množství zpravodajských webů, rozhlasových kanálů a především podcastů nebo YouTubeových kanálů, tak opět ve studovanou žurnalistikou je téměř nemožné nenajít městnání v oboru. No a pokud jde o filologické katedry, tedy češtinu, angličtinu, němčinu, francouzštinu, španělštinu, tak opět, pokud absolventi těchto oborů nemají práci v oboru, no, tak je to prostě proto, že ji z nějakého důvodu nechtějí dělat. Jednak je tady knižní trh. Ročně u nás vyjde několik desítek tisíc knížek. Když jsem se kontroloval naposledy, nevím, v roce 2021, myslím, že to číslo bylo 53 tisíc knih. A že jo, z nich většinou tvoří překladová literatura. A někdo pro vás prostě ty kuchařky a detektivky a fantazi musí přeložit, zradigovat, udělat jazykové korektury, spropagovat, prodat. To všechno dělají absolventi humanitních oborů, nejčastěji filologických, ale i jiných. Jo, ale dále potřebují že překladatele soukromé firmy, korporáty. A třeba pokud jde o moji katedru, tedy katedru českého jazyka a literatury, tak většina našich studentů si během studia udělá taky to pedagogické minimum. Jo, to dneska se mu říká jinak, víte, co myslím. Ale potom prostě odchází učit na střední školy většinou. Že ono sice nejspíš platí, že na základky potřebujete spíš jako skutečného učitele s plnohodnotným pedagogickým vzděláním z pedagogické fakulty. Protože prostě učitel na základce přece jenom je spíš že vychovatel a dětský psycholog, než že by to musel být nezbytně nějaký velký odborník ve svém oboru. Ale dejme tomu na nějakých gymnázích nebo na nějakých obecně na středních školách ve větších městech, tam si daleko spíš vyberou na výuku češtiny absolventa bohemistiky na filozofické fakultě protože zkrátka na fildě netrávíte stovky hodin studiem didaktiky a dětské psychologie, ale věnujete si je na pouze svému oboru. Takže o něm pak zákonitě víte víc než absolventi pajdáků. A to tež platí pro učitele jazyků a pro učitele dějepisu, i historie, zeměpisu, geografie. Prostě že jo, na středních školách se uplatní úplně v pohodě v prakticky kdokoliv s humanitním vzděláním. Ale abych nějak uzavřel celou tuhle sekci, Naprostá většina studentů filozofických fakult se najde práci v oboru rychle a jednoduše. A ten zlomek filozofů a politologů a částečně asi historiků se prostě uplatní mimo obor. Že ovládají cizí jazyky, umí dobře s počítačem, dokážou většinou sebevědomě a reprezentativně vystupovat na veřejnosti, což je pro nějaké manažerské pozice v korporátech zásadní. Že? Opět z vlastní zkušenosti vím, že je to pro korporáty důležitější než odborné znalosti. Takže ono s těmi vtipy o filozofech pracujících v Mekáči je to asi stejné jako ze vtipy o blondýnách. Tedy oba ty žánry zahrnují spoustu fakt dobrých vtipů, ale problém je, pokud někdo nepochopí, že se jedná o vtip a ne o realitu. Ono zdaleka největší nezaměstnanosti bohužel mezi absolventy uměleckých oborů. Zkrátka hodnotná kultura dneska lidi moc nezajímá, takže na ní jde strašně málo peněz. Že? To mají umělci společné s humanitními vědami, No, ale jenom pro zajímavost, pokud jde o nezaměstnanost mezi absolventy, tak na prvním místě je fakulta umění a designu Ústecké univerzity s krásnými 26% nezaměstnaných absolventů. Tam asi hraje roli i ústí, že? No, dále je nezaměstnaný každý čtvrtý absolvent Pardubické fakulty restaurování a jihlavské polytechnické vysoké školy a každý pátý absolvent technologické fakulty na Zlínské univerzitě na Baťově. No a potom ještě nějaké dvě soukromé školy, ale ty mě nezajímají, protože jsou soukromé že neplatí stát, doufám. Ale prostě absolventi humanitních oborů najdou práci snadno. Dokonce i ve srovnání s absolventy některých inženýrských oborů. Pro že potravinářské inženýry je, celkem peklo najít práci v oboru. Teďka nemám data tvrdá, ale máme ve svém okolí tři potravinářské inženýrky. Jedna dojížděla do fabriky asi 70 km od domova, druhá radši odešla do Vídně a třetí dělala v podstatě mimo obor. V laboratoři, ve fabrice na autodíly. A pokud jde tedy o podíl nezaměstnaných mezi absolventy Filozofické fakulty, pohybuje se v posledních letech mezi jedním a dvěma procenty. Což ale platí i pro absolventy práv, medicíny, matfizu nebo ČVUT. Protože prostě to asi jedno procento populace buď nechce nebo nemůže pracovat, případně pracuje na černo a zneužívá výhody sociálního systému. Že? Prostě víme, jak to chodí. Pokud máte někde nezaměstnanost 1 až 2%, tak je to něco mezi statistickou odchylkou a lidmi, kteří nechtějí pracovat. Takže prostě najdete si práci s humanitními obory. No, to jsme si doufám vyjasnili. A teď druhý oblíbený argument internetových mudrců, kteří jsou z nějakého důvodu skoro vždycky strojaři nebo technologové nebo ITáci. A sice ten argument, že absolventů humanitních oborů je moc, chybí nám doktoři inženýři, za to máme tisíc absolventů gender studies. No a tenhle argument má dvě složky. První existence poněkud přiznávám obskurních oborů, jako jsou zmíněná gender studies. Ta představují takový ten krásný symbol nenávisti vůči všem humanitním oborům. Taková, taková ta synek že máme gender studies, tak to znamená, že všechny humanitní obory jsou takové. Ale to, že za prvé, genderová studia na bakalářském programu jsou akreditovaná, pokud budeme jenom na Masarykové univerzitě v Brně. V Olomouci určitě nejsou a v Praze, myslím taky ne, tam je snad jenom navazující. Ale v univerzitě v Brně genderová studia mají podle informací na webu krásných nula aktivních studentů a celkově 113 absolventů. Takže ano, 113 lidí. Katastrofa, neomarxismus, čeká nás pát stejně jako římskou říše, zničí nás naše vlastní rekadence. A pokud je obecně o to, že filozofuje příliš hodně, tak opět tvrdá čísla. Ze všech absolventů vysokoškolského studia tvoří absolventní humanitních oborů v průměru za posledních pět let zhruba 7%. Pohybují se tak čísla mezi 5 až 8%. S tím, že u nás sice za posledních deset let narostl počet lidí s vysokoškolským titulem z 12 na 20 dneska je to možná o něco víc, to je, myslím, do velké míry dané tím, že se prakticky na všech oborech už oddělilo i bakalářské studium, které prostě není tak náročné jako magisterské či inženýrské, takže nám díky tomu roste počet vysokoškoláků, že tedy bakalářů. A mimochodem, i s těmi 20 jsme v rámci Evropské unie pod průměrem. Ale tady dobře, slíbil jsem těžkou matematiku. Hm. Takže pokud má u nás vysokoškolské vzdělání 2 miliony lidí, asi 7 z nich má fildu, tak to znamená, že humanitní vzdělání má v České republice, jednoduchá matika, 140 tisíc lidí. Tak si vezměte, kolik z nich tvoří učitelé na středních školách, překladatelé, novináři, psychologové, editoři a redaktoři, tedy zaměstnání jejich užitečnost doufám nespochybňuje vůbec nikdo. A možná někdo dospochybně novináře, ale víte, jak lepší vzdělaný novinář než nevzdělaný novinář. Ale můžete si udělat představu, kolik lidí zbývá na ty zdánlivě zbytečné obory, jako jsou gender studies, muzikologie, egyptologie, nebo si dosaďte cokoliv, co považujete za zbytečný obor. Jsou jednotky, maximálně desítky lidí. A opět, když už vystudujete třeba tu muzikologii, tak to evidentně můžete dotáhnout až na ministra školství, takže taky pohoda. A minimálně u nás v Olomouci produkuje muzikologie jednotky absolventů ročně. A hádejte, co oni se taky najdou uplatnění v oboru. V kulturní rubrice časopisu nějakého, v divadle, v muzeu. Nebo v nejhorším případě můžu jít učit na zužku, že jo. Vlastně. i muzikolog se nejde práci. A tím se dostáváme k dalšímu oblíbenému argumentu o neužitečnosti humanitních oborů. A sice pracují akorát v neziskovkách a vymýšlejí, jak zavádět 30 pohlaví a tahají sem nebinární muslimské teroristy a jsou to progresivní vouk sněhové vločky. Jáda, jáda. No, pokud jde o ty neziskovky, tak podle zprávy Univerzity Karlovy která je tedy až z roku 2018 před covidem. Hele, tyhle výzkumy většinou trvají dlouho. No. Mimo jiné, protože je dělají filozofické fakulty, které jsou podfinancované. Každopádně podle té zprávy pracuje ve státní správě nebo ve veřejných institucích 54% absolventů humanitek, v soukromé sféře 34% a v neziskovém sektoru 9%. Takže další, teďka už bez srandy těžká matematika, aspoň pro mě, 9% ze 140 tisíc, jsem si spočítal na kalkulačce, protože jsem jako každý filozof špatný v matice a vyšlo mi 12 600 zaměstnanců v neziskovkách. Takže pokud si to pro ilustraci převedeme na množství obyvatel různých měst či osídlení, tak filozofů pracujících v neziskových organizacích je méně než obyvatel Bruntálu. Zhruba stejně jako obyvatel Litovle či Poličky, za to však desetkrát víc než obyvatel Tvarožné lhoty. Z toho potom absolventů Gender Studies je stejné množství jako obyvatel vesnice Svina, Což pokud byste nevěděli, tak Sviná je osídlení ukryté hluboko v lesích mezi Českou Třebovou a Litomyšlí. Jedno z mála míst střední Evropy, kde se dosud vyskytuje lepra a horečka u Mladnic. Zdravotní péči poskytuje místní šamana, jako božstvo uctívají místní sádrového trpaslíka, kterého roku 1872 ukořistili jejich předkové přeloupežné výpravy do sousední vesnice z Hoř. Sviná teď nejspíš vypisuje odměnu na moji hlavu, ale naštěstí tam píšu hlaholicí, takže se to stejně nebude nikdo moc přečíst. Jo a jasně, to... Opět, ta genderová studia nám tvoří takový ten symbol zbytečnosti humanitních oborů, ale i ta jedna svinená genderistu, která u nás žije, se prostě společnosti hodí. Přijde mi, že témata jako nebinární lidi a transgender a polyamorie a já nevím, co vlastně pokrývají gender studies, jsem ignorant, ale tohle všechno se probírá ve veřejném prostoru o dost víc než nové trendy v léčbě rakoviny nebo v složení organického hnojeva. Že? Na to se váží další argument z internetu, a tedy, že novináři, ergo, většinou absolventi filozofické fakulty, takže se nám pomocí promyšlené propagandy snaží podsouvat neomarxistickou, genderovo, feministickou, romskou ideologii a zničit tak západní civilizaci. No, ne tak úplně, že Novináři publikují články, které si přečte hodně lidí. Kapitalismus. A co udělá pan redaktor, když teda na pondělní redakční schůzce zjistí, že jim klesá čtenost v článku? Prohlásí, Vypustíte nebinární Alžbětko. A čtenáři klikají, komentují, jak jde ta naše společnost do faka a vzájemně si v komentářích gratulují k tomu, jak oni jsou ještě normální. A pan šéf redaktor má radost, že už se vydělává. Že? To mimochodem nic proti nebinárnímu Alžbětku, jen se snažím vysvětlit, že mediální tematizace progresivismu prostě vychází z pravidel nabídky a poptávky. Kdyby to lidi nečetli, tak se o tom napíše. To není žádný židozednářský plotek z civilizace. Ale dobře, abych se ještě vrátil k těm filozofům neziskovkách. No ono, neziskovky jsou takové, že kouzelné slovíčko, kterým se všichni rádi ohánějí, aniž by tak úplně chápali, co si pod tím představit, včetně mě, já jsem taky nechápal. Ale z pročítání internetu mám pocit, že pro většinu Čechů, opět, včetně mě, znamená neziskovka nějakou organizaci, která se stará, dejme tomu, o integraci Romů, uprchlíků, bezdomovců. No a to je pak právě, že jo, ta postmoderně neomarxistická woke ultragigalevicová mládež, která tohle dělá. Pět, než jsem si připravoval tohle video, myslel jsem si, že neziskovky znamená přesně tohle. Pojďme se teďka společně podívat na seznam 15 největších českých neziskovek. Čerpám ze stránky finanční ale ten stejný seznam jsem našel i na jiných stránkách, takže ten zdroj bude něco obecně citovaného. Takže první, fotbalová asociace České republiky. Druhá, CESNET, zájmové sdružení právnických osob, netuším. Tři, Český svaz ledního hokeje. Čtyři, člověk v tísni. 5 Český atletický svaz, 6 Horská služba, 7 Český tenisový svaz, 8 Svaz měst a obcí České republiky, 9 Český olympijský výbor, nevím proč Český olympijský výbor je na devátém místě, zatímco fotbal první, ale co už, 10 Český volejbalový svaz, 11 Český svaz včelařů, 12 Česká basketbalová federace, 13 Český florbal, 14 Svaz lyžařů České republiky a 15 Český svaz kanoistů. Jinými slovy, sportovní organizace, horská služba a člověk v tísni. Přijde mi to celkem divné, že tam někde nejsou ještě třeba, nevím, dobrovolní hasiči. Nezdá se mi, že bych bylo méně než v včelařů, ale co já vím, jak ti jsou financovaní. Ale takhle o problematice neziskovek vím velký kulový. Možná jsem to blbě pochopil nebo interpretoval. Nicméně pravda prostě je, že filozofů v neziskovkách je necelý bruntál. Navíc nejspíš tedy necelý bruntál pracující pro hokejisty, fotbalisty, včelaře nebo lyžařský svaz. No a druhá část toho argumentu je, že filozofické fakulty produkují progresivistické neomarxisty. Opět, tohle možná platí v Americe, nevím, nikdy jsem tam nebyl. Ale pokud jde o naši Olomouckou fildu, tak ta je vyloženě katolická, konzervativní. Až se tady někdy bojím nosit svoje satanistické tričko. Karlovka na to myslím dost podobně, a o Masaryčce vám tedy nejmenší přehled, tam nikoho moc neznám, ale hádám, že zrovna Masaryková univerzita taky zrovna nemá pověst neomarxistického vosího hnízda. No, tady už dost spekuluju, nejsem odborník, ale podle mě negeneruje krajní levici nějaký typ školy, ale spíš velká města, v čele s Prahou. A jasně, pro spoustu lidí je potom příznakem levicovosti toho, že někdo není rasista, xenofob, homofob nebo sexista, jenže to už jsou prostě obecně hodnoty korelující spíš s vyšším vzděláním. Je celkem jedno, jakého typu to vzdělání je, jestli to je matika, fyzika nebo český jazyk. No a teďka už se dostáváme k různým detailům a a no, k těm patří opakovaný argument, že na filozofických fakultách je příliš mnoho učitelů. No, což pak všichni ty internetoví mudrcové vysvětlují sofistikovanou konspirační teorii o tom, že absolventi fildy nemůžou najít práci. Takže se vrací na univerzity jako učitelé a produkují stále větší množství filozofů a politologů, a tím se jejich počty že jo, zvyšují jako obrovská neomarxistická sněhová koule. No, je to všechno blbost, ale říkají to internety. Takže, s tou neúplatnitelností už jsem to doufám vysvětlil necelá 2% nezaměstnaných. Pokud jde o počty učitelů, tak opět můžeme srovnat s jinými fakultami nebo univerzitami. Mám k dispozici statistiky z roku 2021, novější zatím asi nejsou, ale má se to tak, že na Fildě připadá na jednoho učitele 15 studentů. A potom třeba na lékařské fakultě necelých 8, na matfizu jenom 6, takže opět ne, není nás moc, je nás naopak málo, skoro nejmíň. opět vidím to kolem sebe v reálném životě, nejenom ve statistikách. Tedy, že já ani moji kolegové prostě nestíháme pořádně vést bakalářky velkou část výuky musí zajišťovat doktorandi, tedy studenti, protože prostě na to, abychom nějak přežili, my jako učitele, tak musíme neustále na vlastní pěst schánět peníze z různých projektů a grantů, nebo točit videa na YouTube a na kvalitní výuku prostě není už úplně čas. No a poslední argument o zbytečnosti filozofů je už spíš taková legrace na závěr. Takové ad hominem, že jo? A to je takové to, že filozofové jsou nemehla, která se ani neumí vyměnit prasklou žárovku a prospělo by jim dělat skutečnou práci ideálně že jo, na poli nebo v továrně. A jasně, tohle je staré dobré komunistické uvažování ve stylu povaleči z kaváren do polí a továren. I když zároveň tíhle šířitelé komunistických plků dokáží ve stejné větě kritizovat nás mladé jako marxisty, ale co už. A pokud jde o tu nešikovnost, tak to teďka pěkně moc popsal na Facebooku jeden můj kolega, protože on psal, jak se asi můžeme dovolit být nešikovní, když z našich platů prostě nemáme šanci zaplatit si řemeslníka a často ani na dost náročné činnosti. Nedej bože na nějakou výměnu vypínače nebo vykachličkování balkónu. Prostě. Filozof musí být člověk, kdo teda řemesel. No, a tím jsme se doufám ujasnili, že filozofické fakulty potřebujeme. A pokud chceme být ve vzdělávání na světové úrovni, což je pořád dokola omílané heslo naší současné vlády, tak prostě na univerzitách potřebujeme jako vyučující ty nejlepší experty ze svých oborů. A proč by asi měli učit na univerzitě, když se daleko víc peněz vydělají na střední škole, nedej bože v soukromém sektoru? A takhle, jako lidi z univerzity sice odcházejí, pomalu, ale jistě, ale zatím spíš pomalu. Ještě není pozdě. Proto to video točím, proto jsem s tím ještě nefláknul. No, tohle zase jeden z mých kolegů popsal pěknou metaforou o stokholmském syndromu nebo o nějakém toxickém manželství. No, tedy, že my jsme jak nějaká žena, kterou sice její manžel doma mlátí, ale ona s ním zůstává kvůli dětem nebo něco. nemá kam jít. A my taky zatím zůstáváme. Někdo kvůli těm dětem, ergo studentům, Někdo pro proto, aby mohl bádat, i když za mizerné prachy. No a já třeba zase jsem ten, ta manželka, co se bojí odejít, protože nemám rád děti, takže bych na střední nebo základní škole se dostrpěl. Prostě každý máme své důvody, ale prostě dřív nebo později ten pohár trpělivosti přeteče. No, jenom aby si udělali konkrétní představu o těch penězích, které berem. Tak já jakožto třicátník s velkým doktorátem, s PhD, tak dostávám na plný úvazek od Filozofické fakulty zhruba 27 000 hrubého. A u mě vůbec nejde. Já to nedělám tohle video kvůli sobě. Já nemám finanční potíže. Jednak jsem ve vědeckém týmu, který dostal teďka celkem pěkný grant. Jednak si dokážete představit, že když máte kanál s 50 tisíc odběrateli, jak to taky něco nese. Navíc nemám děti, žena je doktorka, inženýrka, kočky to za tolik nesežeru. Ale prostě pokud jste člověk v mém věku, který má děti, Neměl štěstí a nedostal grant, a nemáte ještě nějakou druhou práci, tak se zkuste spočítat, kolik vám z těch 27 hrubého zbyde po zaplacení nájmu, energii, jídla, oblečení pro celou rodinu. Správně, nezůstane vám nic, v lepším případě, v horším jste v mínusu. ne, no bože, pokud bylíte v Praze. Jako nechápu, jak přežijou Pražáci, kteří vyučují na, na vysoké škole. No. Kromě toho, k pozici učitele na vysoké škole potřebujete minimálně PhD, doktorát, a to studium trvá minimálně 4 roky. Takže v součtu s bakalářským a magisterským programem, abyste se mohli stát vysokoškolskými učiteli, musíte studovat minimálně 9 let, většinou déle. což znamená, že do práce nastoupíte někdy kolem třicítky. Do té doby vyděláváte jen pomocí brigád nebo nějakých směšných stipendí. Situace doktorandů by byla situace sama o sobě, co by bylo jako video samo o sobě. Ale na důchod prostě máte naspořeno 0,0 nic, když vám 30. Jo, nesaké rozdíly se strávíte výdělečnou prací 30 nebo 40 let svého aktivního života ať už v celkově v tom, kolik toho ušetříte, nebo jaký pak máte důchod. No. A když potom demagogický muzikolog Mikuláš Beck zveřejní zcela zfušované a překroucené statistiky, podle kterých berou učitelé na filozofických fakultách v průměru 50 tisíc měsíčně, a prohlásí, že by jim platy mohly závidět kteří politikové, tak se pak divte, že jsme se rozhodli stávkovat. Mimochodem, v té jeho statistice, byla na Twitter, tak byly přejázané popisky což může mít jenom dvě možná vysvětlení. Buď se jednalo o cílený podvod, na což ale lidi na Twitteru hnedka upozornili, a nebo to je ještě horší, používá ministerstvo školství k tvorbě grafů program malování, nebo něco takového. Zde v Excelu se vám něco takového nemůže stát, že Ale to už je jedno, to je detail. No, mimochodem ještě jeden poslední argument jsem zapomněl zmínit, co jsem chtěl. A sice argument, spoplatněte konečně studium a uvidíte, jak najednou nikdo nebude studovat humanitní vědy. A takhle, já principiálně nejsem proti spoplatnění studia. Aspoň nějak symbolicky, nebo nějaké vratné půjčky, nebo já nevím, tohle není můj obor, ale myslím, že by to bylo dobré už, protože by to odradilo takové ty univerzitní turisty a věčné studenty. Člověk zkrátka vidí ty stovky až tisíce studentů, kteří tři roky po sobě zkouší tři různé obory, všude je vždycky vyhodí, a až potom teprve pochopí, že na studium univerzity prostě asi nemají kapacitu. Jenže prostě placené školství je u nás, myslím, nepředstavitelné. Ještě si celkem živě pamatuju, jak před nějakými 15 lety tehdejší pravicová vláda zavedla poplatek 30 korunů doktora a totálně to zlomilo vás, že jo? To za parubka ještě snad bylo, tuším. Jo, ja, ale prostě tohle vám žádná vláda neuděla. A mimochodem, já bych neměl nic ani proti tomu, kdyby vysoké školství bylo úplně soukromé a privatizované. Stěp, opět je mi to jedno. Vzhledem ke všemu výše zmíněnému by to nejspíš na počtech uh, humanitních studentů nic nezměnilo. Jednak protože budoucí studenti, zvlášť pokud by museli platit, tak by si na rozdíl od těch internetových inženýrů a strojařů skutečně zjistili to, o čem jsem dneska mluvil, tedy že s uplatitelností ani platy nebudou mít problém. A kromě toho poměry humanitních studentů k exaktním jsou podobné i v zemích s placeným školstvím. No. Ale zkrátka, dokud nás zřizuje a platí stát, tak hold musíme peníze požadovat od státu. Takže celá debata o spoplatnění studia je zbytečná. No, Každopádně doufám, že jsem to nějak vysvětlil, že jsem neřekl moc blbostí. A že až někoho uslyšíte vykládat ty vadiny o neúplatitelnosti a zbytečnosti humanitních oborů, odkažte na tohle video, nebo aspoň doufám, že díky tomhle videu budete vědět, jak jim vysvětlit, že to fakt není pravda. Že mě je samozřejmě jasné, že tohle video si v první řadě budou pouštět hlavně moji pravidelní diváci, kteří očividně smysl humanitních oborů chápu, když už tráví čas posloucháním videí o literární teorii. A samozřejmě, pokud jsem něco spletl nebo zapomněl zmínit, jakým špatným zvykem, nebo pokud jsem nevyvrátil nějaký často opakovaný antifilosofický argument nebo cokoliv dalšího, jsou to pro vás komentáře. A dnes vás nebudu žádat o lajky nebo finanční příspěvky na Hero Hero pro potítko, ale prosím vás, abyste si otevřeli stránky hodina pravdy. Mně se nelíbí to jméno, ale prostě se to tak jmenuje, ta organizace, která tuhle stávku pořádá. A abyste si přežetli všechny tyhle argumenty sepsané těmi lidmi, kteří tomu na rozdíl ode mě skutečně rozumějí. Já přece jsem jenom dneska popouškoval čísla a statistiky, které schromáždili jiní, ale prostě jsem učitel češtiny, ne statistiky. A jakmile někdy uvidíte petici, tak ji prosím podepište. Je spousta věcí, které můžete udělat, pokud vám přijde, že ta situace je fakt nespravedlivá. No, takže to jsem zase jednou zneužil svůj kanál na zcela neliterární téma. Doufám, že mi to prominete, ale prostě mi jde o budoucnost humanitního vzdělávání a pokud můžu pomoct aspoň takhle nepatrně, to zkusím. No. Příští den se uvidíme už zase u nějakého ryze literárního tématu. Nejspíš ty cestopisy konečně zkusím nějak rozebrat. Ovšem, pokud se naše situace na univerzitách nezlepší, tak vás možná za nějaký čas budu něčem podobným otravovat znova. Možná si pozvu někoho, kdo rozumí politice, aby vysvětlil detaily celé té stávky. Detaily o tom, jak s námi minister školství Beck systematicky a velice demagogicky a cynicky vyjebává, ale do toho se na vlastní pěst radši nebudu pouštět. Takže to je pro dnešek všechno a zdar.